Zdravíčko, dneska, jak se minule slíbil, si dáme procesory. Procesory v Applied Energistic 2 jsou důležitou součástkou, ze které se kraftí hodně dalších věcí. Takže, procesory jsou tohleto. Existují tři druhy. Tohle je Calculation Processor, Logic Processor a Engineering Processor. Vyrábějí se všechny víceméně stejně, piplími hodinky, kdyby něco, ať se nedíváte na ty své. E, procesory všechny se vyrábí v podstatě stejně, liší se jenom tím, z jakého materiálu. E, je to tak dost blbě pojmenované, kdyby tomu říkali Certusový procesor, zlatý procesor a diamantový procesor, tak by to bylo jednodušší, člověk si to lépe zapamatuje a ví, co k čemu patří, ale dobře říkají tomu Calculation, Logic a Engineering. Procesory se vyrábí v tomto zařízení, které se zove Inscriber. Na jejich výrobu je potřeba, ten Inscriber to je něco jako lis, řekněme. Lisujou se tam věci. A v lisu, v takovémto druhu lisu, je potřeba šablonku lisovací, to jsou tady tyhle bílé věci, pomocí které se pak z těch různých materiálů vylisuje polotovar. Takže nejprve musíme vymyslet šablonky. Šablonky se nekraftí, šablonky se musí najít. A nacházejí se v meteorech. Pokud hrajete e, nějaký svět, kde máte AE2, tak pravděpodobně během prvních pár dní narazíte ve, ve světě na zabořené meteory v zemi. Ale pokud narazíte, nebo i pokud narazíte, tak uh, Applied Energy Stick 2 přináší nástroj, přináší kompas, který vás k meteorům navede. Tady je Meteorite kompas, dělá se tak jako jiné kompasy, počkám až to doprší. <coughs> dělá se tak jako jiné kompasy, vždycky je to železo a uh, uprostřed něco, takže tady je to čár, certus, kvark, nabitý, musíte mít ten nabitý certus, který železa a máte meteorický kompas. Tak, meteorický kompas ukazuje vždy, když ho mám v ruce, tak ukazuje vždy k nejbližšímu meteoru, který zrovna je poblíž. Je šikovné, že ho nemusíte mít v ruce, funguje, jak vidíte, i dole v tom hotbaru, tak stále ukazuje, takže můžu mít v ruce meč a luk a něco a bojovat. Zatímco kompas mi stále ukazuje. Takhle vlastně je takový šikmý divně, ale takhle se, takhle se to vlastně myslí, že, že, že teď se dívám přesně tím směrem, kde ten meteor je. Meteor, který mi to teď ukazuje, ten je tady kousek. Já jsem ho objevil už jenom tím, že jsem tu trošku poletoval. Tak z hodou okolností tady je malý meteor. Vypadá to nějak tak. Většinou je to prostě kráter a v něm je zabořený, zabořená taková věc. A kompas se začal točit. Kompas neukazuje přímo k tomu meteoru, ukazuje k čánku, ve kterém ten meteor je. Takže když si teď zapneme zobrazení čánku, tak ten kompas se roztočí ve chvíli, kdy vletím do čánku, ve kterém je ten meteor. Meteory můžou být totiž i podzemí, proto právě ten kompas, že jo, nad zemí je najdu, to prostě chodím a hledám a, a vidím ze meteor, ale oni můžou být i podzemí. Takže teď, jakmile vletím do toho čanku, kde je meteor, tak se mi kompas roztočí. Tenhle meteor navíc je ještě umístěný tak šikovně, že se mi ten kompas bude točit ve všech čtyřech čancích, které tady spolu sousedí. Takže já vím, že ten meteor se nachází někde, jo, teď ho vidím, ale kdyby byl pod zemí, tak já, já bych neviděl nic a musel bych to z toho, z toho kompasu usoudit. Takže teďka vím, že ten meteor je někde tady, kde se stýkají všechny čtyři čanky to je dost ideální případ. Blbe je, když je to jenom jeden čank, ve kterém se vám ten kompas točí, tak vy víte, že někde v tom čanku je ten meteor a musíte kopat dolů a hledat ho na relativně velké ploše. Takhle můžu kopat hned tady na kraji a najít ho jo, rychle. Meteory se skládají ze Skystoneu. To je materiál, ze kterého jsou meteory. A Skystone je dost tvrdá věc dáme si, co tu máme Unbreaking Fortune Efficiency já bych si vzal normální nějaký krumpáč, vezmeme si normální diamantový krumpáč, neoenchantovaný tak dáme si teda survival tak jo, abych demonstroval a teď, v tom meteoru musíte se dostat do prostřed meteoru, přesně v jeho středu leží bedna, ve které jsou, se dají najít ty jak jsme si je ukazovali, jmenuje se to vždycky Inscriber Press Inscriber Engineering Press, Inscriber Calculation Silicon, to jsou názvy těch procesorů tak každý ten procesor, ty procesoru má k sobě příslušný příslušnou šablonku takže já odhadnu střed tady to je takový dost jo, ne, nesymetrický ten meteor řekněme, tak já řekněme, že tady asi bude střed a kopu takže pro představu, jak to vypadá s diamantovým krumpáčem Jo, je to dost tvrdý matroš. A už jsem dokonce, tenhle meteor je malinkatý, takže tohle je jeho střed. Když na to najdu, tak vidíte, že se to jmenuje Skystone Chest. Je to prostě čestka vyrobená z toho SkyStonu, takže je velmi splývá s tím Skystonem. Jo? Je to zákeřně tak, aby, aby to nebylo hned tak poznat. Když ji otevřu, tak je v ní zrovna Inscriber Calculation Press a Skystone další. Jo? E ten, ten Skystone doporučuju sbírat. Hodí se potom později právě na věci, které se v tom, v tom Applied Energy z něho vyrábějí. Ta bedna Skystoneová je celkem k ničemu, nic se, nic se, z ní nekraftí, velikost má o jednu řadu větší než obyčejná dřevěná česta, a možná je šikovná v tom, že snad odolá možná výbuchu creepera. To nevím, to teďka kecám. Teda možná nekecám, ale nevím to jistě, mám pocit, že jo, protože ten Skystone je teda pevná věc, těžko se kope. Takže je možné, že, že ta bedna odolává výbuchu. Takže tím jsem teďka si vykopal ten jo, vezmu si ten pres a pokračuju dále. Musím lítat tak dlouho a hledat další a další, další meteory, až nazbírám, potřebuju 4 druhy těch inscriber presů. Až mám všechny čtyři druhy, můžu pokračovat dále. Blbé je, že ten kompas ukazuje ne vyložení k meteoru, ale vlastně k, těm, k tomu skystonu nějakému. Takže teďka, když budu chtít hledat, já jsem nemůžu lítat, jsem v tom, v kreativu, Eh, takže teďka já se musím od toho, od toho meteoru vzdálit natolik, abych eh, byl blíže nějakému jinému meteoru. Když začnu hledat další meteor, jo, teďka mi to ukazuje pořád ještě k tomu prvnímu meteoru, takže teď musím prostě letět a letět, až doletím v ideálním případě někam, kde se ten kompas prostě otočí jinam. A pak můžu hledat zase další, tak mě bude navádět dalšímu meteoru. Jo, ale dokud je blíž ten, tento meteor, u kterého jsme teď... A, ah, teď se to změnilo, jo, schválně si to zkusíme. Tady najít teda nějaký neznámý ještě jeden meteor. Jo, abych trefil ale zpátky. Haha, já jsem si to nějak neoznačil, tak radši ne. Já letím zpátky, abych se vůbec ještě trefil k učebně. Takže tak, takže musíte lítat, hledat. Meteory pod zemí častěji. Pomocí toho kompasu najdete, takže přeletíte, najdete ten čang, případně v ideálním případě Průnik několika čanků, kde máte kopat a někde pod zemí hledáte ten Meteor. Pak odhadnete, kde má střed a kopete do jeho středu až najdete tu bednu. A v té bedně náhodně najdete ty Inscriber presy, které musíte nazbírat, až máte všechny čtyři druhy. Pravděpodobně budete mít, jo, já si myslím, že jsem byl běžet tady někde. E bude, většinou to skončí tak, že jich budete mít jako více od jednoho druhu a pořád vám bude chybět ten jeden poslední čtvrtý, ale už máte třikrát tenhle typ a třikrát tenhle typ, ale furt ještě ne, ten čtvrtý nemůžete najít a tak, protože to je náhodně v těch v těch meteorech. Tak. Takže, když máme ty inscriber pressy všechny čtyři druhy, tak můžeme začít a máme materiál, tak můžeme začít vyrábět procesory. Takže inscriber Inscriber je zařízení, které má tři sloty vstupní, do kterých se vkládají věci. Tohle je výstupní slot a tady jsou tři vstupní. Když si chcete prohlídnout všechny recepty, které Inscriber umí, tak kliknutím tady na tu, na tu, část je možné prohlížet. Je tam šest stránek receptů, není toho mnoho. Tak, Inscriber potřebuje napájení, takže tady pod nimi mám jo, energy celky, a má schopnost, jako jedna z mála kostek, se dá napájet nejenom přímo AE2, ale umí přijímat zase EU, RF, ostatní energie. Tak, tak tady, teď, tady teď je zobrazeno, jak se vyrábějí ty, ty procesory, které jsme viděli zde se vyrábějí z polotovaru, který se dřív musí vyrobit. Jo, výsledný procesor je engineering procesor a důležitou součástkou je printed engineering circuit. Ty, ty circuity, tištěné, tištěné obvody, vlastně po česku by to bylo, se vyrábějí tak, že do horní části dáte ten inscriber, ten, tady ten papír, řekněme, budeme tomu říkat papír, šablonku, a do té střední části dáte ten materiál, ze kterého chcete vyrobit. Tady je to zobrazeno vizuálně. Takže, když tam dáte Inscriber Calculation Press a Pure Certus Quartz, tak vám vznikne ten Calculation Circuit. Vždycky to sedí Calculation Circuit a Calculation Press. Jo, to musí právě... Proto mě vadí, že to je tak blbě nazvané, protože kdyby to bylo Certus, certus Press a Certus Circuit, tak bych věděl, co k tomu patří jednoznačně. Takhle já mám Calculation Press a nevím, jestli se to dělá pro Calculation Press, jestli to dělá z tohohle, ze zlata nebo z diamantu a tak dále. Takže první Calculation Press plus Certus Quartz, vznikne vám Calculation Circuit, Logic Press plus zlato, vznikne vám Logic Circuit a Engineering Press a Diamond vznikne vám Inge uh, Logic Engineering Press, ano, a diamant vznikne Engineering Circuit. Jo, takže principiálně zde jak jsem to říkal, jmenuje se to Calculation, takže když tu dáme, najdeme si Calculation Press a dám tam Pure Certus Quartz, který se vyrábí v tom, v tom urychlovači, v tom akcelerátoru. Dáme ho tady, tady běží průběh, spotřeba to energii, blik a mám tady Printed Calculation Circuit. Jo, to je princip, na jakém to funguje. Stejně tak. Tady, logic, vezmu logic, kde je, dám tam logic, dám logicovi zlato bzz, a vyrobí mi zlatý logic circuit. Jasné. Tak, e, žere to na výrobu toho jednoho, jednoho jedné věci, jednoho toho cirkuitu, to se žere tisíc a, jak se to jmenuje, ae jednotek, což znamená asi 2000, ne asi, ale 2000 RF, což je docela dost. 2000 RF na výrobu jedné věci, je poměrně dost, takže chcete mít nějaké generátory nebo kapacitory, do kterých si nazbíráte energii, abyste měli na tuhle výrobu. Takže umíme vyrábět teď ty polotovary. Calculation, ty, ty circuity. Umíme ten, ten a ten. Certusový, zlatý a diamantový. Potom je potřeba ještě tyhle tři patří, tvoří jednu skupinu, ty patří k sobě. A pak je zvlášť ještě silikonový, je to printed silikon, už to není cirkuit, je k tomu potřeba Silicon Press, taky je z těch, z těch meteorů. A princip je stejný, dáte nahoru ten Silicon Press a dáte tam silikon Jo, takže když dáme, tady máme Silicon Press, dáme tam Silicon, z výroba a vyrobí nám to Printed Silicon. Tak. E silikon jak se vyrábí silikon, když nemáte žádné jiné mody a měli byste jenom AE2? Tak to, abych se přiznal, nevím. Myslím si, že tady v tom ručně poháněném Grindru, který je v AE2, se z písku silikon vyrobit nedá, si myslím. Schválně, když si vezmu písek, dá se tu dát, nedá se tu dát písek. Jo? Když máte Ender IO, tak se dá v, v Sagmilu rozemlít písek a máte silikon například. A mnohé další mody takhle silikon přidávají. Ale když nemáte jiné mody, tak, tak si nejsem jist, ale předpokládám, že to mají nějak vyřešené, že v AE2 samotném se silikon nějak dá získat. OK. <kly> a teď nastupuje druhá fáze, která se taky řeší pomocí stejného inscriberu. <kly> sakliš dneska mě škrábe v krku. Která se řeší podle pomocí stejného inscriberu, ale tentokrát už využijeme všechny tři ty vstupní e, sloty. A tady je to zase vyznačeno. Vždycky, do spodního slotu se dá ten silikon, do horního slotu se dá některý z těch polotovarů, diamantový, zlatý nebo, nebo e, cartusový, a jako lepidlo mezi ně se dá redstone. Ten lis je potom zmáčkne a výsledkem je ten procesor potom už. jo? Takže na každý procesor potřebujete ten silikonový a jeden z těch tří podle toho, jaký ty procesoru chcete vyrobit a jako, a jako pojivo redstone. Takže potom například, když si chci vyrobit, řekněme, ten zlatý, tak dám nahoru ten zlatý polotovar, doprostřed redstone a dolů silikon běží tady energie a nějak mi to blbne. Tady teď nejsou vidět, tam normálně je vidět, jo? Tam měl být obrázek. E, nevím proč, možná nějaká poslední verze AE2 nebo něco takového zajímavé. Tam prostě bývá vidět vizuálně ten průběh. Tak a mám hotový Logic procesor. Teď si mi už nevejde. Takže takhle se vyrábějí ty, ty procesory. E, a tady v tom Inscriberu, tady jsou sloty pro upgrady, dá se to zrychlit. Takže tady mám teďka, nemám, aha, tady mám jiný Inscriber, do kterého si dáme tři uh, urychlovací acceleration card, takže teď je to urychleno na maximum, teď je to nejrychlejší, jak to vůbec může být. Takže abyste měli představu, jak rychle se dají vyrobit, nebo spíš jak pomalu se dají vyrobit ty procesory, tak si vyrobíme, co si vyrobíme, třeba diamantový. Jo, tohle je maximálně urychlené. Takhle se dá vyrobit, čili jeden za, hádám, sekundu až dvě se dá vyrábět. Takže touhle rychlostí jste pak omezení, když potřebujete hodně narazích vyrobit, tak, tak, to docela trvá. A to by jsme měli. Každý ten, i tady ta výroba, i tahle výroba, kdy vyrábíte ty procesory, i ta výroba, kdy vyrábíte jenom ty printed circuity, obojí dvojí žere zhruba těch 1000 AE na jeden, na jeden výrobek. A na závěr si ukážeme, jak to automatizovat celou tu výrobu. Tady mám postavenou automatickou linku a je to automatizováno ještě pomocí Ender IO trubek. Potřebujete k tomu Ender IO. Ale pokud nemáte Ender IO a využíváte nějaké jiné trubky, tak to pravděpodobně umí taky. Potřebujete Akorát systém, který umí ideálně vkládat i výjímat z jednoho místa a potřebujete mít možnost tam filtrovat, co se má vyjímat nebo co se má vkládat jo, na příslušné místo. Idea je taková, že vyhradíte máte těch inscriberů více a každý inscriber je vyhrazen pro výrobu jednoho toho zařízení. Takže tenhle inscriber bude vyrábět ten calculation circuit, tenhle bude logic circuit, tenhle dělá ten, ten diamantový, tenhle dělá ten silikonový. To jsou ty čtyři základní a v tom pátém se to potom spojuje do výsledného procesoru. Tahle bedna je vstupní, do ní se nahážou suroviny, tahle je výstupní, v ní skončí výsledné procesory. Napájené je to jednoduše tak, že tady je zase ta celka, a opět díky známé vlastnosti a 2 že všechny ty kostky, když se dotýkají, si tu energii předají, tak je to celé napájené a všechny ty inscribery mají napájení. Zajímavě se to chová v případě, teď je to napájené vlastně tím AE2 energií, protože mám použitou přímo energii celku, která je z Applied Energy Stick. Jak jsme si říkali, dají se napájet ty, ty inscribery, se dají napájet i těmi jinými nenativními energiemi. Takže když tady dám Inscriber a dám si k němu třeba kapacitor bank, což je RF, tak má nabito, tady napíšou, 1,5 tisíce kilo AE obsahuje. Jo? nabilo se to z té, z té baterky. A skutečně můžeme si to ověřit, necháme si tam zase něco složit, dám tam zlato redstone Silicon jo, a funguje to, vyrábí to. Zase to neukazuje, zajímavé. Je tu nějaká chyba, Jo, tady to se ukáže, že to slisovalo, ale tady měl být vidět ten procesor přímo, jak, tam, jak se tam, jak tam, vzniká. Takže takhle to funguje. Ale jakmile už je to napájeno ne AE, ale, ale něčím nenativním, jo, jiným, jinou energií než přímo z toho e, Applied Energy Stick 2, tak už si to dál nepředají. Takže teď je napájená, sice tento Inscriber je napájený, má 1500 z 1500 AE v sobě, ale tenhle nemá což si můžeme ještě ověřit radši, ať nekecám, dáme si tam zlato, zase redstone a silikon a nic to nedělá, protože to nemá energii. Takže ty kostky umí rozvádět energii, ale umí rozvádět jenom tu nativní. Musí být přímo od začátku AE2. Když tu dám RF energii, tak sice ta kostka s ní dokáže pracovat, ale nedokáže ji rozvádět dál. Umí jenom zpracovat. Jo? Takže bacha na to. Když bych tu dal energy acceptor, který převádí tu energii zase na AE2, tak můžu vzít RF, napojit to, 1,5 kg AE, tady nic, haha, takže co teď, kecám, nekecám, zkusíme. Když tady teď dám tyhle ty věci, jo, jo, tak už to jede. Jo, takže jakmile, je, jakmile do, do toho systému vstupuje AE energie, tak už funguje to, že se dá rozvádět pouhým tím, že se kostky dotýkají. Tak. E, takže tady je to zapojení a teď si ho teda probereme. Napájení jsem říkal, že je teda vyřešeno tím, že stačí napájet jednu kostku. A teď. E, to je ta bedna, kde se vkládají vstupní suroviny. Takže tam se nahážou suroviny a tady je extrakt pod zeleným, vždycky je všude, že se extrahuje vždy, není tam redstone, že na redstone to nereaguje. A hrají roli barvy. Takže tady se extrahuje, cokoliv do té bedny vložím, tak se z ní vytáhne pod zelenou barvou. Všechny ty, všechny, cože fakt, všech pět kostek má zelený vstup. Jo, mají mají nastaveno vstup i výstup, podle těch šipek mají insert i extract a vstup je vždy zelený. To znamená, že do nich vstupuje ještě takhle, ještě takhle, pozor. Když se podíváme na ten inscriber, tak to, jak jsou rozmístěny ty sloty, odpovídá i tomu, jak se k těm slotům dostat zvenku přes trubky. Je to v podstatě totež, jako když automatizujete vanila pec, takže když vkládáte zhora, tak vkládáte do tohoto slotu, když vkládáte z boku, které, kterékoliv z těch čtyř stran, které jsou jo, z, z boku, ze předu, leva, zprava nebo ze zadu, tak se dostanete do tohle slotu a když vkládáte ze spodu, dostanete se do tohohle slotu. Totež když vytahujete, tak zase když vytahujete ze spodu, vytáhnete z tohohle slotu a tak dále. Takže jelikož do všech těch inscriberů, já si zase rozsvítím, do všech těch inscriberů jsou už rovnou vloženy příslušné ty presy. Takže jelikož tady dělám certusový, tak je tu příslušný calculation press. Tady dělám zlat, Teď jsem ho sebral, to bylo jenom označení, abyste, aby jsme jednoduše viděli, co kde je. U, celý stek ne. E, e, šup. Tak, napravím. Tak. Jo, do, ve zlatém je zase příslušný Logic Press, v diamantovém bude příslušný Engineering Press a v silikonovém je Silicon Press. Tím pádem mi stačí jenom vždycky sem dodat ten materiál a ono to automaticky začne vyrábět. Takže proto mám zezadu vždycky čili jakoby z boku, řekněme, kde je přístup do toho středního slotu. <coughs> Mám vkládání <coughs> a vždycky je tam filtr vložený na tu, danou, na tu danou surovinu, která tam patří do té dane, do toho daného inscriberu. Takže tady je filtr na PureCeptus, tady je filtr na zlato, tady je filtr na diamanty, tady je filtr na silikon. Tím pádem se to z bedny vytáhne, jo, a tady, jelikož doprostřed patří jako pojivo Redstone, tak tady je filtr na Redstone. Jo, takže tím pádem, když do téhle bedny dám e, PureCertu, zlato, diamanty, silikon a Redstone, tak oni se z ní vytáhnou a vloží se do příslušných středních slotů v každém tom Inscriberu. Inscriber pracuje a vyrábí, a jakmile má hotovo, tak tady se objeví výsledek. Tenhle ten slot je taky přístupný z boku. Takže tady je potom vytahování nastaveno, jo, input, output, insert je s filtrem, aby tam šel jenom purcertus a extract je bez ničeho prostě extract. Akorát se řeší barvy. Takže mám nastaveno, že ty tři základ, že zase, přitom já ne neklikám běžně, já nemám ten zvyk, že ukazuju klikáním. Tak, eh, tak ty tři základní suroviny, které jsou, se kterých vzniká ten, ten tištěný spoj, tištěný obvod, tak ty mají všechny pod modrou barvou se vytahují. Protože všechny tři se do toho závěrečného spojování mají dostat tady nahoru. Takže tady je potom nahoru zapojeno modrý vstup. Tím mám zajištěno, že jo, jakmile se tady vyrobí ten, ten tištěný spoj, tak se pošle do horního slotu toho závěrečného inscriberu, který vyrábí už ty definitivní procesory. Zároveň se nám pošle redstone, to jsme zjistili tady díky tomuto. A dolů má přijít ten silikon, takže tady je nastavený žlutý vstup a silikonový inscriber má žlutý výstup, aby tedy ten silikonový čip šel dolů. Tím pádem se mi tu sejdou všechny tři věci, které potřebují. A jakmile se vyrobí výsledný procesor, tak jak jsme si říkali, opět přístupné z boku se pod červenou barvou vytáhne a tady je červený vstup do bedny. Takže tady prázdno, všude prázdno, takže když teďka sem hodím, necháme si vyrobit všechny. Dáme sem jedno zlato, jeden diamant, jeden pure certus, ale potřebuji tři silikony, protože to z těch vyrobím tři různé procesory a potřebuji tři redstone, abych je slepil potom dohromady. A zase není to tu vidět, sorry, omlouvám se, normálně tam uvidíte, jak tam ty procesory prostě se dějou a vznikají, jenom je vidět vždycky, jak to zalisuje, že ten výsledek tady, už mi to vzniká postupně jo, a za chvilku by tu měl přijít i ten třetí, tedy ten certusový. Tak, takže automatizace. Jo? A ještě, ještě závěrečná poznámka. E, existuje způsob, jak se ty... Ježíš, zase se mi to povedlo. Existuje způsob, jak se tady ty logic pressy, které se nacházejí v meteorech, pokud hrajete multiplayer, tak stačí, když je najde jeden z vás, nebo každý najde nějaký a dají se z nich dělat kopie, takže se pak můžete podělit, nemusíte každý hledat čtyři aspoň meteory a, a nezávisle. Když si vezmu inscriber, pojďme nějak nějakému, který je napájený, pojďme tady za roh třeba, když si vezmu inscriber, vložím do něj block of iron a některý z těch inscriberů, řekněme engineering, tak ono to z toho železa vyrobí matrici, vy, vy, vytiskne, vyřeže a máte kopii inscriber engineering press, inscriber engineering press. Jo, takže stačí najít jenom jeden a všichni ostatní na serveru už se můžete podělit, protože si je snadno nakopírujete pomocí bloku železa. To je taková méně známá finta. Kromě toho se pak ještě v těch inscriberech dokonce dají pojmenovávat věci. Tak jako, tak jako, funguje kovadlina, tak tady bez XPček nepotřebujete k tomu žádné XPčka, dají se přejmenovávat věci. K tomu ale ještě dojdem, protože na to je třeba další nástroje, které zatím jsme si nezmiňovali. Takže to by bylo pro dnešek vše, co vím o Applied Energy Stick 2 a o té jejich části, která se týká procesoru. Mějte se